Radim Passer a jeho pohled na podnikání v České republice. Krásné poledne, dámy a pánové. Nabízím pohled křesťanského podnikatele se zkušenostmi 33 let v biznisu na situaci související s budoucí prosperitou České republiky. Na úvod taková ilustrace z křesťanské konference ze Spojených států. Mezi několika tisíci účastníky jsou vždy podnikatelé a misijní pracovníci. A celé setkání se odehrává v prostředí vzájemné vděčnosti. Podnikatelé si váží služby misijních pracovníků a rádi jejich činnost finančně podporují. A misijní pracovníci jsou vděční podnikatelům za jejich podporu, která jim umožňuje vykonávat z jejich pohledu tu nejdůležitější práci. My ale žijeme v Česku a víme, že svoboda i demokracie jsou křehké a vůbec nejsou samozřejmé. Prosperita Česka závisí na soukromém sektoru, který musí vždy ve výsledku zajistit 100% všech zdrojů pro veřejné rozpočty. Proto primární odpovědnost veřejného sektoru spočívá vůči soukromému sektoru. Teprve potom totiž může veřejný sektor zajišťovat veškeré funkce státu. Přibližně 3,8 milionu lidí pracujících v soukromém sektoru vytváří zdroje pro celé Česko. A já jsem si udělal závěr, že tato země doposud neskrachovala jenom díky soukromému sektoru, a to mnohým politikům a jejich rozhodnutím navzdory. Současně bych chtěl ale říci, že si vážím každého slušného, tedy neskorumpovaného a přitom kompetentního politika a úředníka. I když rovnocenná spolupráce soukromého a veřejného sektoru je po 35 letech zásadně nefunkční, tak je přesto naprosto žádoucí pro udržitelnou prosperitu Česka. Víte, chtěl bych zdůraznit, že veřejný sektor není vrchnost, ale je to především služba jak soukromému sektoru, tak celé společnosti. A pokud bychom žili v morálně zdravé společnosti, tak veřejný sektor by byl vděčný soukromému sektoru za vytváření zdrojů a současně by vytvářel také to, po čem voláme, předvídatelné podmínky pro podnikání. No a za těchto okolností by také soukromý sektor byl vděčný pracovníkům veřejného sektoru za jejich službu. Dostávám se k podstatě. Každý podnikatel ví, že musí opakovaně dělat analýzu současného stavu, aby mohl jít po cestě k udržitelné prosperitě. Já mohu hovořit za oblast soukromého stavitelství. A jaká je odpověď na otázku, kde jsme? No, jsme nejzoufalejší ze všech zoufalých. Jsme bezkonkurenčními mistry světa v tom, jak trestat sami sebe. Žádná jiná země nám ani nechce konkurovat. Ale dobrou zprávou je, že to můžeme změnit. Potřebujeme tedy jasnou a prorůstovou vizi na další dekády. Jinak odsuzujeme sami sebe, že zůstaneme a budeme zůstávat národem druhořadé kategorie v rámci Evropy. Čili považuji za naprosto nutnou těsnou úzkou spolupráci Prahy a České republiky a neexistuje žádný prostor pro vzájemnou řevnivost. Jinými slovy, dlouhodobou a neměnnou vizí je Česko z mého úhlu pohledu pro 15 milionů a Praha pro 2,5 milionu obyvatel. Možná vás napadne, odkud tedy přijde ten rozdíl v horizontu nejbližších dekád. No, přibližně 1/2 z demokratických zemí prvního a druhého světa. A to je obrovský benefit pro udržitelnou prosperitu Česka a veřejné finance, protože přijdou lidé, za které Česká republika neutrácela peníze, za jejich výchovu, vzdělání a zdravotní péči. Přijdou hotoví profesionálové. A druhá polovina přijde z kulturně spřízněných, pravděpodobně méně rozvinutých zemí, protože potřebujeme pracovníky pro privátní sektor u všech řemesel, které Češi nechtějí vykonávat a kterých máme nedostatek. Další samozřejmě logický potenciál představuje, jak už tady bylo řečeno, chytrá motivační podpora rodin a samozřejmě i porodnosti. A odpovědností všech volených politiků je prosadit tuto dlouhodobou vizi s veškerými jejími dopady. Mám teď na mysli především dopravní infrastrukturu, školství, zdravotnictví a také územní plánování. Protože každý region musí za těchto podmínek vědět, kde může narůst počet obyvatel o 40 až 50% a v případě Prahy je to dokonce 60 až 70%. Když porovnáme západní Evropu v současnosti, jednoduché porovnání a Česka, tak západní Evropa má samozřejmě už vytvořeny tu legislativu pro předvídatelné podnikání a také má vybudovanou dopravní infrastrukturu. Naproti tomu
Česká republika je pořád, a také to už tady bylo řečeno, bezpečnou zemí, kde se lidé můžou cítit dobře, která má také krásnou přírodu a samozřejmě jedinečnou Prahu. A také naši politici, jedna z mála chyb, kterou ještě neudělali, že zatím nezblbli s tou kulturně nespříznitelnou migrací. V rámci sloganu Republika bohatší jsme připravili 3 iniciace. Doprava, stavby a lidé. Proč vůbec soukromý subjekt jako my, který navíc nikdy nebude žádné dopravní stavby stavět, utrácel vlastní peníze a čas za něco takového? Pochopili jsme, že naši politici bojí mezi sebou navzájem a jako celek vůbec neřeší dlouhodobou vizi pro Česko, které spěje k neodvratitelnému krachu veřejných financí. A tak první iniciace dopravní navrhuje nové dálnice, vrtky a nové trasy pražského metra. Navrhli jsme, jak můžete vidět, přes 1200 kilometrů zcela nových dálnic, vhodně propojujících regiony Česka a také na místo současných 4 bychom měli 16 dálničních propojení s okolními zeměmi. Víte, my jsme 35 let po revoluci a nemáme dokončenou ani síť dálnic, kterou navrhl už bolševik. Tato naše iniciace by tedy přenesla naši dálniční síť ze středověku do 21. století. A součástí dopravní iniciace jsou samozřejmě vrtky a také potřebné prodloužení současných tras pražského metra, obzvláště velmi důležitá trasa okružní, která by z Prahy také mohla udělat konečně metropoli 21. století. Něco málo se v tom již děje, ale vše je příliš pomalé a s nulovou politickou odvahou a prozíravostí. Naše druhá iniciace se jmenuje Když staví soused, bohatnete také. Možná pro některé z vás překvapivé údaje, ale 76% z každé investované koruny jde skrze multiplikační daňové efekty zpátky do státního rozpočtu. Z toho vyplývá, že například ta zmíněná dopravní infrastruktura by skutečně stála pouze 1/4 té částky. Nechali jsme si zpracovat studie od EY a PwC, které i nás překvapily, protože u kancelářských budov získává stát každý rok 4krát více než majitel budovy z nájmu. Proto udržované kancelářské budovy jsou jakýmsi perpetuum mobile pro státní rozpočet. Jako konkrétní příklad bych uvedl Praha jako skryté bohatství. To, že se dlouhodobě v Praze staví každý rok o 10 000 bytů méně, než by se mělo stavět, znamená, že státní rozpočet má každý rok minus 40 miliard. A to, že Praha oproti srovnatelným metropolím západní Evropy má pouze 1/3 až polovinu kancelářských ploch, když to počítáme proporcionálně, tak to zase znamená, že každý rok má státní rozpočet minus 80 miliard. Jinými slovy, nerozvoj Prahy pouze v těchto 2 oblastech je minus 120 miliard každý rok. A třetí iniciace jsou lidé. Je absolutní odpovědností všech vlád České republiky zajistit vhodné podmínky pro import pracovní síly, lépe řečeno rodin, z kulturně spřízněného prostředí. A také na to musí navazovat rozpočtové určení daní, které musí být motivační pro všechny pro rozvoje orientované obce České republiky. Zoufalá demografie České republiky je neúprosná, ale vize přináší příležitost, jak v rozumném a promyšleném přístupu navyšovat počet lidí v ekonomicky aktivní generaci pro privátní sektor. Jinými slovy, například 1 milion lidí v soukromém sektoru navíc obohatí státní rozpočet pouze ze mzdových odvodů každoročně o více než 360 miliard korun. Tak primitivně jednoduché to je. Ale je tady i hrozba. Bude-li pokračovat současný trend, tak brzy veřejné rozpočty budou neudržitelné. My jsme součástí demokratického světa. Já nejsem politik a nikdy ani nebudu, ale záleží mi na Česku a jako křesťanů samozřejmě i na lidech. Jako lidstvo jsme se ale z historie nikdy nedokázali poučit. Osobně vítám, že jsme v Evropské unii i v NATO, ale nicméně domnívat se, že je to pro nás automatická záchrana, by bylo nezodpovědné. Před druhou světovou válkou i po ní jsme byli 2krát prodáni zrůdnému agresorovi, ať to byl Hitler nebo Stalin. A otázkou je, opravdu si naivně myslíme, že lidstvo se mění k lepšímu? Tomáš Baťa, zřejmě nejrespektovanější československý podnikatel, prohlásil: příčinou krize je morální bída. To, čemu jsme si zvykli říkat hospodářská krize je jiné jméno pro mravní bídu. Jinými slovy, mravní bída je příčina, hospodářský úpadek je následek.
Udržitelnost je dnes velmi skloňované slovo. A knih Bible mnohokrát a mnohými způsoby prokázala, že je něčím mnohem více nežli pouze lidskou moudrostí. No a jaký je závěr všeho, co jste ode mě slyšeli? Jediná skutečně udržitelná udržitelnost spočívá v morálních hodnotách zakotvených v biblickém desateru. A naproti tomu jakákoliv bezbožná, rozuměj lidská snaha o udržitelnost je ze své podstaty a definice neudržitelná. Takže já vám děkuji za pozornost, přeju vám boží moudrost a Bůh vás provází. Děkuji.